Děkuji vám. Já bych nyní pozval facilitátory jednotlivých skupin a uděláme to tak, že pozveme jednoho po druhém a to podle číselného pořadí. To znamená, poprosil bych facilitátora či facilitátorku první skupiny, která je nachystaná. Dobrý den, zaujměte pozici. Mají nelehký úkol. Budou muset během dvou minut shrnout takovéhle mentální mapy, které se vytvořily. Takže máme zde první pokus. Děkuji za to slovo pokus. Tak já vám zkusím představit, k čemu vlastně došly dvě skupiny, do kterých jsme byli rozdělené, co jim tedy nejvíc utkvělo z toho dopoledního bloku. Tak shodli jsme se na tom, že tím nejzajímavějším byla propojka vlastně vzdělávacích metod výuky matematiky podle pana profesora Hejného ve vztahu k rozvoji určitých občanských kompetencí potřebných pro rozvoj demokracie. Jsou to kompetence, které děti učí být aktivní, vyjadřovat se, mít vlastní názor, přemýšlet kriticky, být kreativní, umět spolupracovat a tak dále. Další důležitý princip nebo téma, na kterém se účastníci diskuze shodli, byla potřebnost skutečného partnerství, skutečného partnerského vztahu mezi učitelem a žákem a vzdělávání, které probíhá tady a teď, na místo přípravy na něco, co teprve bude. Přípravy na střední školu, na střední škole, přípravy na vysokou školu, kde právě ten proces učení a rozvoje v té přítomnosti je něčím, co i do jisté míry zakládá na nějakém skutečně kvalitním kontaktu a vztahu mezi učitelem a dítětem a umožňuje nějakou spontaneitu, kreativitu, objevování a další věci, které považujeme za důležité. Tím dalším tématem bylo téma hodnot, které nám nějak korelovaly, přišly také důležité v té dopolední přednášce ve vazbě na praxi, a to je úcta k moudrosti, odpovědnost a důvěra v možnost naplnění potenciálu každého dítěte, maximálního naplnění. A potom jsme se dostali do takové opravdu emoční roviny, když jsme si připomínali zde zaznělé téma radosti z objevování na místo nějakého akademického úspěchu a radosti z toho, že radost má někdo jiný na místo toho, že já jsem první a nad někým jsem vyhrál. Takže téma radosti z objevování, radosti sdílené, která se nějakým způsobem násobí jako určité poměrně zásadní přidané hodnoty procesu učení. A druhá skupina komunikovala jako důležité téma propojky školy a společnosti a toho, jak se obě ty roviny navzájem ovlivňují a jak je důležité vést nějaký vzájemný dialog o tom, jakou společnost, jakou školu potřebuje a chce společnost a k jaké společnosti má škola vychovávat své žáky, kteří budou v budoucnu další společnost nějakým způsobem ovlivňovat, zakládat. To, co ještě jsme dále diskutovali, tak bylo to téma nějaké vazby dopoledních příspěvků na běžnou praxi účastníků diskuze a tam jsme se jenom všichni shodli na tom, jak je nesmírně důležité, aby sdílené hodnoty vedly k nějakému společnému formování společné vize v prostředí školy, vize, které rozumí ideálně úplně všichni, kdo ten vzdělávací systém vytváří. A ještě jsme tam také diskutovali důležitost a potřebnost nějakých konkrétních nástrojů, jak tu vizi úspěchu pro každého žáka umět realizovat, naplňovat. Že právě ty nástroje leckdy učitelům i ředitelům chybí a potřebují se v této oblasti nějak víc posílit a potřebují větší podporu. Já vám nabídnu 4 hlavní věci, které oslovily naše účastníky diskuse. Opravdu se ztotožnili s tím, že každý žák má zažít úspěch. Pojmenovávali, že jak hluboce souvisí to, jak učíme a fungujeme v našich školách s vytvářením demokracie. Zdůraznili, že rodina nesmí determinovat úspěch a neúspěch a shodli se na tom, že v
tématech obou ředitelů zaznělo silné téma inkluze a to k tomu každý vlastně přistoupil jinak z jiného pohledu a z jiných potřeb. Někdo reagoval na řešení nějaké situace, která u něj byla, a jiný tam vlastně nastoloval svoji silnou vizi. Potom jsme se bavili o praxi účastníků a jejich inspiraci do budoucna, kterou si odnášejí z této konference. Bavili jsme se o proměně školy a zase vám tady nabídnu nějaké 4 body. První ten bod je, že když chceme změnit školu, musíme nejdřív změnit vztahy na všech úrovních. Ve škole musíme vytvořit společnou vizi, vytvářet tým, nastavit pravidla a potom tu kulturu držet. Druhým tím bodem je, že zároveň musíme přesvědčovat veřejnost a rodiče, že takovéto lpění na známkách a hra na takovou tu běžnou školu není úplně důležitá a musíme tam nastavovat a obnovovat s rodiči důvěru. Třetím doporučením tam bylo, že vlastně je trochu jedno, co se ve škole učí ve smyslu obsahu učiva nebo nějakých znalostí, ale je důležité budovat dobré vztahy a dávat důraz na dovednosti. To znamená na nějaké umění se učit, vyhledávat informace, kriticky myslet a tak dále. A skončili jsme takovým až apelem, pozor, systém se může změnit, možná dnes utahuje šrouby, možná jsme na nějaké i společenské hraně. Prosím vás, nevzdávejme to, je dobře, že se takováto konference odehrává, budujme společně hodnoty, na kterých nám záleží a předávejme je dál. To je všechno. Všichni účastníci se vlastně shodli hned na začátku, že jsou hrozně rádi a prožívají emoci radosti z toho, že můžou společně sdílet a říkat si, jak to mají. A bylo zajímavé, že my jsme potom byli rozděleni do 3 skupin a ty skupiny se ve své podstatě shodly na podstatných bodech. Tím hlavním bodem bylo, že je důležité, aby škola si vytvářela společnou vizi, která se týká jak učitelů, žáků, tak i rodičů a aby nějakým způsobem byla komunikovaná a zvnitřněná. Potom další bod byl, že je důležitá podpora učitelů na emocionální úrovni. A tam vlastně zase se posílilo téma sdílení na všech úrovních. A také, že je důležité komunikovat s rodiči, tak aby vlastně docházelo k rozhovoru a jejich osvětě. Další téma důležitý bylo právě téma radosti. Víc děti k radosti, aby měli pocit úspěchu, že nejsou úplně tak důležité znalosti, ale objevovalo se tam zase téma právě důrazu na objevování. Další téma bylo, že vlastně jsme se bavili o tom, jakým způsobem si sdílet dobrou praxi. A ředitelé škol, kteří tam byli přítomní, říkali, že se jim nejvíce osvědčilo vlastně, aby ta škola byla otevřena. Aby školy mezi sebou sdílely příklady dobré praxe, ale aby se nebáli i říkat své slepé uličky a to jak právě jako co se týče managementu škol, učitelů, ale taky, aby se začalo pracovat s chybou ve třídách tak, jako že je to něco pozitivního, že to je vlastně prostředek učení. Dalším bodem bylo to, že jsme se shodli na tom, že už není čas reforem, ale že vlastně se přikláníme k nějakému dlouhodobému rozvoji, co tady říkal Vláďa Srb. A nakonec poslední téma bylo, že vlastně máme spousty inspirací vzdělávat se mimo školu a že by školy se také mohly tímto zabývat a spolupracovat s dalšími aktivitami. První nebo poslední myšlenka, kterou ale chci dát vypíchnout na začátek, že účastníci se shodli na tom, že se vám podařilo dát příspěvky dobře dohromady, že to vypadalo, jako kdyby se ti řečníci domluvili předem. Good job, guys. Druhá myšlenka byla, a to už tady zaznělo snad ve všech příspěvkách, že pro školu je důležité se odrazit od nějaké sdílené vize nebo od sdíleného porozumění toho, co vlastně je kvalita a hodnota školy. A pokud zazněla tam věta, že pokud takovouhle vizi ta škola nemá, takže to všechny mate.
byl tam uvedený příklad dobré praxe a že některé školy opravdu tu vizi řeší dlouhodobě, že to není záležitost na jedno odpoledne, ale že to trvá i mnoho měsíců, než si to sedne, než všichni dojdou k tomu společnému porozumění. Učitel je nositelem vize ve třídě a směrem k rodičům. On je prostě zodpovědný za to, že ta vize se šíří dál a že tomu rozumí stejně. Úspěch žáka je úspěchem i učitele. To bylo takový vlastně úplně samozřejmý aha, který nám přišlo, že je vlastně úplně jasný, že to funguje jako perpetuum mobile, že prostě tím, že ty děti, že se jim to daří, že je to baví, tak zároveň na druhou stranu to baví i toho učitele a pro všechny to dává nějaký smysl. Východiskem té práce učitele je pedagogický optimismus. Učitel by měl mít vysoká očekávání a stavět na tom, co dětem jde, objevovat to pro ně, zvědomovat to a zároveň, když něco nejde, tak by měl vlastně pátrat pro tom, proč to nejde, nebo když jsou nějaké projevy chování, tak učitel je profesionál, který musí přijít na to, proč se to dítě zrovna takhle chová, proč prostě se chová jinak, než on očekával. No a poslední klíčové slovo byla podpora. Bavili jsme se o tom, že je potřeba změnit tu podporu od státu. Jako příklad jsme uváděli to, že řada věcí, které by měly být zavedeny natrvalo, tak se tady pořádějí projektově, že se to prostě uděje, někdo vybuduje se nějaká hodnota a pak se zase vrátíme do bodu nula, protože vlastně přestane nějaký financování nebo vůbec možnost se třeba nad tím scházet. A bavit se o tom, že vlastně ta kultura té podpory je normální, což nám asi moc nejde, nebo není to úplně v naší kultuře, ale jako budovat to, že zaznělo tam podporovat vznik podporovatelů. A poslední myšlenka byla, že mrháme potenciálem. Že vlastně od těch 90. let máme takový pocit, že tady bylo spousta věcí učiněno a že na všech úrovních se mrhá tím dobrým, co tady bylo, tak to bylo takový jako generální pocit. Začali jsme tím, že velký téma bylo inkluze, byly vidět nějaký příklady, velmi zaujal příklad pana Foista. Tématu inkluze o to, že jde o maximum každého žáka, tak to tady zaznívalo. Pak další, jo a ještě k té inkluzi, velká otázka, jak to udělat v praxi, když je tam těch 30 dětí, všichni mají rozdílné požadavky, je to vůbec zvládnutelný úkol, nezodpovězená otázka tam visela v diskuzi. Další velké téma, které zaujal, byl pan profesor Hejný se svojí schopností vidět konkrétní příklady ze života, maličkosti, na kterých ale byl schopný zobecnit nějaký poměrně důležitý věci týkající se celých společnosti, tak tahle ta schopnost zaujala. A zároveň jeho schopnost skrze tu matematiku vidět to dítě a pomáhat tomu, aby mohlo žít život a ne jenom se učit matematiku. A že to žít život je víc, než učit se tu matematiku. Pak slovo úspěch opět vyvolávalo velké emoce s tím, že tam někde skrytý je ten výkon, ale že nám přece jde ještě taky o ty dovednosti a hodnoty, což neznamená, že ten výkon opouštíme, ale že jsou tam ještě i ty další věci. A že přece o tyhle hodnoty nám jde zejména a že nám jde o nějakou kulturu vzdělávání. A že v první řadě řešíme kulturu vzdělávání v též naší škole a že to musí být v celé škole, že nemá smysl, pokud chceme dělat nějaké inovace, se zabývat nějakým jednotlivým dílčím bodem, ale že je potřeba skutečně proměňovat celou kulturu té školy. Ale že zároveň ta kultura té školy nežije ve váku, ale velkým tématem jsou rodiče, kteří ve chvíli, kdy se ta škola promění, ale ti rodiče jsou nepromění, tak pak dochází k velkým neporozumění, k střetům třeba. A že to je velký téma, na který by mělo smysl se zaměřit dál, aby se pracovalo s rodičema a byli jsme schopní, pokud nějakou kulturu vzdělávání založenou na nějakých hodnotách vyznáváme, tak aby jsme byli schopní i těm rodičům komunikovat nějakým srozumitelným způsobem. No a poslední byla taková otázka, že by bylo výborné, kdyby jsme tady při takových setkáních se byli víc schopni zaměřovat na to, jak to teda udělat, že ty hodnoty, že se na nich celkem shodujeme, to tady konec konců zaznívá teď celou dobu, ale jak to sakra udělat?
jakože by byly dobrý vidět co nejvíc různých příkladů, protože mnohé vždycky ty hezký ideály se dají snadno zrealizovat a vůbec to není jednoduchý. A jedna z takových konkrétních myšlenek, který tam zaznívalo, že je potřeba prostor pro přemýšlení a že toho prostoru pro přemýšlení v těch školách příliš není, že takováhle konference je příležitostí. V rámci té diskuze jsme si udělali takovou příležitost malou a zdálo se, že to bylo plodné, tak možná, že prostor pro přemýšlení je jeden z dobrých bodů, který stojí za to realizovat. Přestože jsme se s kolegou vůbec nedomlouvali, tak my jsme se skupinou vybrali to poselství za skupinu 7 právě ty konkrétní náměty, co každý z nás může nebo chce, nebo opravdu v reálu potom učiní po té konferenci. A tak co zaznívalo? Pracovat sám na sobě a předávat nadšení dál, zkrátili jsme to šířit nákazu úspěchu. Vyhodnocovat ve svých organizacích, co se daří, posilovat to a zároveň mít odvahu pojmenovat a nahlas říct, co se nám nedaří a hledat způsoby, jak to dělat jinak. A pak jsme dlouho debatovali o tom, co by nám mohlo všechno přinést, kdybychom hledali, zaznamenávali konkrétní příběhy učitelů a dětí, kdy zažívají ten úspěch a že by nám právě tyto konkrétní příběhy mohly otevírat ty diskuze a to vzájemné učení ve školách i mezi školami navzájem. Někdo z účastníků říkal, že více komunikovat s lidmi ve své organizaci a zejména právě o těch věcech, které se daří. Pak zaznělo vyhledávat další možné spolupracující subjekty, zapojovat externí pracovníky a rozvíjet s nimi spolupráci a zároveň na všech úrovních a všem aktérům ve vzdělávání vysvětlovat, co by nám to mohlo přinést. Já bych moc jako máma chtěla ocenit účastnici, která říkala, jako rodič si chci všímat úspěšných učitelů a oceňovat jejich práci. A pak jeden pan učitel říkal, já chci dávat ve svých hodinách dětem náročné, ale zvládnutelné úkoly. V naší skupince, když jsme se nejprve bavili, co nás oslovilo nebo co účastníky oslovilo, tak to ani tak nebyly ty konkrétní věci jako vlastně esence ze všech těch jednotlivých příspěvků, ať už příběhů, anebo potom těch dalších dvou příspěvků. To, co jsem si z toho poznamenala a co vyznělo jako to nejdůležitější u jednotlivých skupin, tak bylo to, že kultura vzdělávání je důležitější než obsah. Další skupina ta říkala, že je hodně oslovilo to, jací hosté byli vybráni, jakcí panelisté, že to byli lidé s nějakou životní zkušeností a moudrostí. A oslovilo je také to, že to nebyla krátká cesta k téhle z té moudrosti, ale že to byl běh na dlouhou trať. Také oslovilo to, co je to vlastně úspěch, že je to to, že děti se učí naplno a s radostí. A jedna skupina ta vytvořila, jsem vám to chtěla ukázat, ale už tak se pak můžete podívat, vlastně takový strom, co pro ně bylo důležité. A mimo jiné tam bylo třeba to, že kritické myšlení je zkrátka takovým postojem a pokud budeme měnit postoj, tak můžeme i měnit a budovat nějakou kulturu vzdělávání. Zaměřili jsme se pak samozřejmě také na to, co bychom rádi dělali do budoucna, i v tom nejbližším budoucnu, tak chceme se zamýšlet nad tím, co to opravdu je úspěch pro každého jednotlivce. Několik lidí opakovalo, že považuje za důležité tyhle ty myšlenky sdílet a šířit dál. A na čem jsme se shodli, že je důležité sdílet je srozumitelným jazykem, že mnohdy mluvíme takovým jazykem, kterému ostatní nerozumí a to ocenili účastníci diskuze, že všichni, kdo dneska dopoledne hovořili, tak mluvili tak, že to bylo poutavé a že jim bylo rozumět, co chtějí sdělit. Bavili jsme se o tom, že sdílení by bylo potřeba na mnoha úrovních, že to je nejenom mezi učiteli, řediteli, ale i asistenti pedagoga. Zmiňovali se několikrát rodiče, že jsou důležití a mluvilo se také o těch formách, že to mohou být vzájemné návštěvy na školách, že se mohou konat rodičovské kavárny. Několikrát zaznělo to, co oslovilo teda účastníky, že chtějí budovat katedrálu. Že je důležité, aby každý nosil ty kameny a i když ten celek ještě nevidíme, tak že to má smysl na tom pracovat. A mně se líbilo i to, když zaznělo, že
to, co nabízíme někomu jinému, potřebujeme vlastně my sami. Takže to, co nabízíme žákům, tak potřebujeme učitelé, nebo to, co my nabízíme, ať už jako ředitelé, nebo neziskové organizace, nebo kdokoliv jiný, nebo ministerstvo učitelům, že my to sami také potřebujeme a určitě, že máme reflektovat svoji vlastní práci.